Show.
Dáda! Tak ty faule! Pojďte, pojďte! To tak opře, když tam jde takhle pod větivou hlava. Sápím tam do skvělu a čelky. Ale to není bomba, to je důležité. Ale běhej! Vicky! Jsi sám, pane!
Co, vidíš k němu? Tak možná. Pat? Až vojta. Dobře, Kuba. Zahrát, co musíš. Výborně, Kiri. Pojď. Pojď. Můžeš. Kubo. Pojď! Vydrží vám, musíš! Amen!
Pojďme! Pojď to!
děti se tam dostali, že jsou tam už nebo boje. Ale když se to nechce, tak
Ja, Simon! Ja, Simon!